Ty co? Wow! Ty vole! Ty vole! Tak to dost jako. Já už jsem viděl, jak jedu šipku, ty vole. Fakt už jsem viděl, jak letím Supermana. Srnka jedna pojebaná. Já jsem pojebaný. Ty vole. Tak to bylo adrenalin teďko. Nejdřív ten drift, teď ta srnka, ty vole. Čekala tam, jsem jí vyplašil prostě, no.